feel out of place, like somehow you just don't belong, and no one understands you. Do you ever wanna run away? Do you lock yourself in your room with the radio on turned up so loud that no one hears you screaming? No, you don't know what it's like when nothing feels alright. You don't know what it's like to feel lost, to be left out in the dark, to be kicked when you're down, feel like you've been pushed around, to be on the edge of breaking down. No one there to save you. No, you don't know what it's like. Welcome to my life. Do you want to be somebody else? Still waiting for this world to stop hating. Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Šéfe, se pozdě. Za 5 minut mě přišli nový trestný. Já pěrdol. Co se děje, profesore? Ta věcička nám umožní vykrást banku, aby nás nikdo nechytl. Ale chybí nám jedna věc, a to dekodér. A pro ten si zajdeme na bankovní institut. A jak to uděláme? Odchytneme si tam hlavně programátora ze blízkého. A ten už nám řekne, jak to A ho skřípneme. Tak, jsem tady, nejsem velký, to je dost, díky, srdce. Takže máme tady vyhlášení o vykráčce, se do toho hned pustíme. Někde jsem to tady nachystal, trošku tebe. To je tvoje. Vykradení pošty. No. Takže se na to podíváš a pohled chci hlášení, jo? Jasně, Co, kde, kolik, já si to pročtu, budu se tam vypnout. svědky, výpovědi, však to znáš. Tak jo. Hodně štěstí. Zatím. Jo. Letošní Vánoce lidem, která jsou den a podobně. Jo, to prosím vás, oheň. Víte, jak je to dravá věc? Jasně, říká, víš, jo? No to je dekodér, víte, co to je dekodér? Co vás takových věcech ne? To je na peníze, víte? To víš, tady má kancelář, velíte jenom Jacek, ještě si vyzvěte boty, on tam má pobere. Pane, já spěchám, nemá rád, jsi normální, vyzvět boty, říkám. Zaklepte si, vás přijmeme. To je závažná krádež. Dobrý den. Dobrý den. Přejete si, prosím? No, já jdu na si krádež, pane. Já jsem Roman Zabřícký.
hlavní programátor tady. Člověče, proč jsi se zul? Ten policista tam řekl, že tady máte koberec. No, Starsky, známá firma, no. Posaďte se, prosím vás. Pane, ale ten dekoder, který... Moment, jaký dekoder? Co se jedná? No, já pracuji v bankovním institutu. A vynalezli jsme dekoder, který nevykradli a to bych chtěl hlásit s tím telefonem. Já no, a k čemu ten dekoder slouží? Ten, když ty zloději ho připojí k počítači, tak můžou vykrást libovolnou banku a cokoliv. Tak prosím vás, Moment, to mě nevím do hlavy, to mě musíte vysvětlit. Jak můžu vykrást banku? Přece vynalezli jsme dekoder, kterým se dá přinášet všechny peníze na světě vlastně, z kterékoliv banky, kamkoliv. Tak prosím vás. Ale chápete, to nejde vystopovat. jak to, že to nejde vystopovat? To je nevystopovatelný dekoder prostě. Takže oni vyloupí banku a my je nevystopujeme. Přesně tak. Tak to se píšeme, pojďme. Kde se to stalo? Před bankovním institutem. Viděl jste pachatele? No, byli dva, jeden byl ještě menší, takový brýle měl, druhý byl v černý, měl nějaký sapíka sebou. Znáte je? Viděl jste někdy? Já jsem je neviděl. Dobře, my to prošetříme. Prosím vás, dáte mě nějaký kontakt na vás, my si vám ozveme. Jo, tady máte mou vizitku. Máte tam mojí číslo. Dobře, tak jo, my to prošetříme. Zatím vám děkuji a nashledanou. Nashledanou se co nejdřív. No tak zapojený už by to bylo, ale má to nějaký blokační zařízení, který mě nechce vůbec pustit do programu. Musíme zajít Zebrejskýho. Jo, a skřípnu. A už mě poví, jak na to. Já pěkno. Snadím ten sapík zádem a vždyku. Cože? Moment, píšu si. Vchodík? Ale, Mackoviak? Svědek, jo? Dobře, děkuji. Jo, díky, naschle. Starský ke mně. Sedě, posaď se. Víš, co se stalo? Unesli Zebrinského, hlavního programátora. To něco byl včera? Ano, toho, co tu byl včera, co nám přišel hlásit krádež dekodéru. To se stalo jak? Tomu se stalo, jsme něco Někdo unesl. Svědek byl známá firma, Mackoviak. Ne. Ale ten má dobrý ochotný nic říct, to si pro něho teď přijde. Myslím, že šávu.